Tato neděle byla černým dnem pro losinský fotbal. Domácí mužstvo přivítalo v mistrovském utkání fotbalisty první HFK Olomouc B. A utkání se vyvíjelo dle známého řečení host do domu, Bůh do domu. Od první minuty bylo domácím fanouškům jasné, že to bude pro domácí fotbalisty hodně tvrdý oříšek. Mladíci z Olomouce předčili domácí fotbalisty v rychlosti, pohybu i myšlení a výjima několik krátkých úseků, kdy se domácí snažili překonat jarní únavu a diktovat tempo, měli utkání pod kontrolou. Po bezbrankovém prvním poločase očekávali optimisté v řadách fanoušků zlepšený výkon domácích a byli odměněni. V 53. minutě byli svědky toho, jak domácí fotbalisté podnikli útok po levé straně a po několika tvrdých soubojích dostali míč k pravé tyči, kde nekrytý David Čimák nekompromisně zavěsil. Branka domácích opravdu nakopla k lepšímu výkonu a začali diktovat tempo hry. Přišla ale 63. minuta, kdy hostující hráč Tegl individuálně prošel zleva doprava podél hranice 16 a jeho nevídaná dělovka prošla mezerou mezi bránícími hráči do pravé šibenice. O 10 minut později po rohovém kopu předvedl nádherný volej nekrytý hostující hráč Filip Jíša a upravil na 2-1 pro hosty. No a o 2 minuty později v 75. minutě si tentýž hráč počkal u pravé tyče na přesně kopnutý přímý trestňák zleva a přízemní doklepávkou k bližší tyči posunul skóre na 3-1 pro hosty. V 83. minutě pak hostující hráč Tegl vystřihnul další volej po centru zleva a podepsal tak čtvrtou branku úmrtní list domácího celku. Výsledek 1-4 je pro domácí krutý a doufejme, že je přinutí k rychlému oprostění od jarní únavy a lepšímu výkonu za týden v Hranicích. 61.